Času má tak výborný epický fight. No, máš se na co těšit. To se těším, tady není. To se těším strašně moc. Ok, tady je Rafael a tady ještě nemůže mít. Tak, ale se sem budeme vloupat na tu sedu, to jako... Žádné dveře mi tady nejsou zakázané, že? Mám pocit, že si tady v tom bordelu ujíždí na slově dekadentní, ale dobře, no. Dekadentní není nic špatnýho. Již dekadentní umění docela sere. Swift as my feet can carry me. Dobrý den. Elminster's Library? Elminster má library... Jak to se tak jenom jmenuje, doufám, že jo? To není Elminsterova library, jakože tady je vedle píchání prostě nejlepší kouzelník ve Forgotten Realms. No, mě hodně překvapilo. Hele. Tady je žurnál u Fionky. Je to pravda, že kouzelník si občas potřebuje vyhodit z kopítka. Je to tak vlastně. Máš pravdu. Dopustil jsem se fopa. Jo, pojďme být prostě otevření i k kouzelníkům a stáří. Obojek. Ten vezem, ten se nám ještě může hodit. Co je tady? To veliký. Myslím, že ještě nahoru. OK. Let's move. Tady. Don't waste a step. Music box. Jak to funguje? Cool. Zase píčovina, ty vole. Strap choker leather assemble. Vole, počkej. To chceme na sebe. Já budu vidět takhle potom ve no, uvidíme, co ze mě vznikne v kempu, čete. Vanely, čauky. Mám za sebou 20 hodin a dostal jsem se teprve ke Karlach. Musím to hraní trochu zrychlit, na to, že to nedohraju. Ne, to je špatný myšlení, Vanely. Užívej si to co nejvíc, ať to trvá co nejdýl. Tak jdeme. Pak musím zase zastartit, to už jsem zase drbe. Dobrý den. Hej, to je hudba, ne? Najednou. Cool. Tak ty zmrdečko. I'm glad you came. Not to my door. Not yet. But to the final reckoning. One more thing before we begin, though. For the first time since the Nautiloid, your mind is clear. It's unsettling. Je zmrt.
Tenhle moment je tak moc pok. Pšt. Co byste dali? Jedničku, did you just ty jsi mě vylečil z té tadpoly, jenom lusknutím prstu. Dvojka je, cítím se prázdně, co jsi udělal. Trojka je super party trick, ukaž mi něco hustýho. Jestli jako víc ještě naserem prostě. Jako, jestli mi to hra dovolí, tak ho tady chci killnout na konci, jo, čete. Takže mi sere. OK. That was no party trick. Somebody's missing. Can't you tell? That Ale charismatický, the skvěle you napsaný. keep in your pocket Nádherně napsaný. can't hear us anymore. Je zmrt, ty vole, no fakt se to... Okay, že on nás neslyší teď ten elitit. Jo, a on mi řekne, že to je všechno jinak, cool. Tak jo, tak v tom případě můžeš mluvit úplně v pohodě, řekni mi, proč si mě sem pozval. Si říkám, že až budeš dohrávat Pillars, tak budeš povídat na Baldury. Asi to tak bude, ale budeme cestovat v čase. Pillarsy už teď budu jedničky, dvojky hrát to trošku jako retro. Brutálně kruto přísnějníkům. I brought you here because I'm true to my word. And I can make all of this tadpole business go away. Which means you and your lovely friends can remain blessedly free of tentacles. Let us speak plain. I'll admit, you've impressed me. I wasn't sure you'd make it this far. But no matter how far you come, you're still on the road to ruin. A road that leads directly to a confrontation with the Elder Brain. At best, it will kill you and everyone else in this city. At worst, it will assimilate you and you won't have enough free will left to even wish you were dead. Okay. You have the key to destroying it in the palm of your hand, though. Čete, pojďte. Máme klíč k tomuto všechno zničit a můžeme se zeptat. První je Astral Prism, což je ten artefakt. Dvojka Emperor, je ten Mindflayer, který je v tom Astral Prism. A nebo Orpheus, což je ten Githyanki, který ho tam ten Emperor drží. A díky němu jsme silní. Co byste dali? Tohle je super. Tohle je super. A víte, co mi normálně teď docvaklo? Víte, co by bylo hustý? Mě by strašně zajímalo, co by se stalo. A uděláme to, až pojedu nový run. Když jsem hned ano řekl na začátku jemu. On nás totiž jako nám říká, že jo. On nám říká, jestli chceš, tak já ti to vypnu. A to by přeci to story muselo být úplně jiný. Ale úplně. Ten mazec. Jack Flashy, moc krát děkuji za follow. Vítám tě tady. Tak jo. In a manner of speaking. But it's the one inside the prison that you need. Not the illithid. The Gith. I can give you the means to break him free. Proč bych ho chtěla pustit? I suppose you'd rather suck on the Emperor's tentacles till the end of your days? Orpheus is your only hope of surviving this horror show without devolving into an illithid. To you, he will be a friend. After all, you're at war with an Elder Brain. No ale Emperor je jediný důvod, proč jsem pořád ještě živá. No. Orpheus is the only reason you're still alive. The Emperor is abusing the Gith for its own ends. No, trošku pravda, no. And it's doing the same to you. You're nothing more than the beast of burden that will transport it to the Elder Brain. An ox requires food, and the occasional beating to keep it moving. You are simpler. The Emperor's words serve as both carrot and stick.
Perhaps it is true that Orpheus would ally with you against the Elder Brain. But if he proves uncooperative once free, you may have to kill him. Chcete pomoct? Co mám dělat? Dobře, tak za prvý pojďme to zrisknout, jak ho osvobodím, Orfea. 2, jsem přesvědčená, řekni mi teda. 3, jsme tady hotoví, já odcházím, nebudu to vůbec poslouchat. Ta hra je skvělá, tyhle, mám takových možností. To jsou fakt velikánský příběhové možnosti, až se děsím. Jak moc to jako je tady rozcestí, no. Dá se nějaké v češtině zjistit něco o těch rasách, jako jsou ty kalamáry. Mrkni na můj stream. Na můj YouTube, tam něco říkám o mindflayerech, bečko. Nechal bych se to také zvodněji, taky mi to sere. No vidíte, já máme půl na půl. Polovina dává 1, polovina 3, čete. Je pravda, že zeptání se neoblíží, no. Jak se dá teda osvobodit? The Orphic Hammer. An artifact capable of shattering the chains that hold Prince Orpheus is held securely in my House of Hope, even now. To je hodně náhodný, že máš zrovna přesně to, co já potřebuju, že? Isn't it just? And it's even more convenient that you can give me exactly what I want in return. To je zmrt. Hádám, že jsi moji duši? Za to kladivo? You really do think highly of yourself. My sights are set on something much more valuable than your soul. Succulent though it would be. I want the crown that dominates the Elder Brain. Handing that crown to this devil will be like feeding gunpowder to a lava worm. Agree to nothing. Hustý, ty vole. Maxe, vítám tě tady, děkuji moc za follow. A co přesně je ta koruna? Power. Ancient and full of wonder. I have craved it ever since the arch-wizard Karsus created it, long centuries ago, and brought doom to the empire of Netheril. That was the great age of humanity, and Netheril's flying sky cities were the apex of civilization. I was there the day it all fell apart. Entire cities plummeted from the sky like angels with broken wings. The screams, oh, the screams. Hundreds of thousands of people watching in horror as the ground came up to meet them. It was not a happy meeting. And Karsus was responsible. Not driven by malice, but by ambition. He forged a crown imbued with all the powers of magic. A crown that would make any who wore it a god. Men cannot contain so much power. The crown destroyed its creator, and his empire fell with him. Karsus's folly, the bards and scholars call it. I call it hope. The hope of creating a better world, and the perils of unchecked hubris. I knew then that the folly of mortals could be the triumph of devils, and that I could use that crown to unite the nine under one Archdevil Supreme. Me. Okay. Tam je ještě lorově problém, který vím já, ale nevíte ho jakoby ve hře, že on je hrozně nebezpečný pomáhat ďáblům a démonům.
Nejenom kvůli tomu, že jsou to ďáblové a démoni. Ale protože oni spolu bojují ďáblové a démoni v takové bitvě. Je to Blood War. To je prostě jako nekonečná, dlouhotrvající bitva, taky o ní v jednom z YouTube videí mluvím. A je to skvělý, že ty jejich síly jsou tak vyrovnaný, že démonů je samozřejmě mnohem víc, ďáblů míň, ale jsou silnější a jsou vyrovnaný a furt se mezi sebou kosí. Furt a tím jsou jakoby slabí. Kmenský torment má krásně popsanou Blood War, přesně tak. A když jednu z těch stran nějakým zásadním způsobem podpoříte, tak tahle pro nás, pro lidi, extrémně výhodná rovnováha v té válce, kde oni furt musí teda jako bojovat a furt tam jako vlastně plejtvat síly, tak najednou vychýlí tu rovnováhu a mohl by být průser. Takže i z tohohle důvodu já trošku metagamuju, ale bych mu nerad pomáhal, jo. Ty vole, až budu hrát za zlouna, tak mu to normálně dáme a hotovo. Co si myslíš, že jakože, jak to, že ty si myslíš, že uspěješ tam, kde Karsus s tou korunou neuspěl? To je důvod, proč jsem to odmítnul. No, to nevidím. I am no mortal, and I do not fail. Když říkáš, že nefailneš, proč jsi se teda k té koruně nedostal už dávno předtím kdysi? The archdevil Mephistopheles snatched up the crown and squirreled it away in one of his vaults. He is not more than a frigid archivist. So much power and potential kept inert. He made a miracle into a museum piece. I raged, but only for a decade or so. Then I waited, ever watching for more than 1,000 years, for a mistake, a mishap, a misadventure. And these chosen, who have caused you so much trouble accidentally, did me a favor. They brought the crown back into play. Jo, souhlasím, Rekfu. Rafael voice actor je too good. Dokonce by mě zajímalo, kdo to je. Jestli někdo víte, tak to sem hoďte. Byl bych fakt jako rád. Normálně tady mě úplně sám sebe prodal. A to tě muselo fakt nasrat, když spousta, nebo pár obyčejných smrtelníků dokázal ukrást tu korunu tam, kde ty jsi to nedokázal. Yes, it does. Especially when I see what a bloody mess they've made of their whole scheme. They must have raided Mephistopheles' vault. Impressive, I must admit. But they'll be dead soon. If you don't kill them, the Elder Brain will. It doesn't have feelings in the way you'd understand them. But it seems rather angry. It is inevitable. When you destroy the brain, and you will because you must, the crown will be yours for the taking. And when that moment comes, you give the crown to me. In exchange, I give you the hammer now. A simple transaction, it seems, but it's more than that. He's offering you an alternative to the mind flayer in your head. Take Raphael's deal and you could free Orpheus. With Orpheus free, you would have no need to rely on the Emperor. But there's no guarantee that Orpheus would be on your side. And if you take the deal, you'll have to fulfill it. You'll have to deliver the crown of Karsus to the devil himself. He claims his ambition is to unite the hells, but can he be trusted to stop there? Do you trust him more than you trust the Emperor? Andrew Wincott, děkuji Denville. Můžete to někdo napsat na Discord? Já se ho pak vygooglím, to strašně zajímá. Komu by si skoro pomohl v dalším raně? V dalším raně pomůžu hned jemu. Normálně hned se mu upíšu, hned po něm všechno chci a normálně jakoby půjdu evil, takže prostě půjdu s ním. Komu věříte, čete?
víc. Samozřejmě, že ani jednomu, že jo, ale jednička je Emperor, což je Mind Flayer, což je ten chapadlák, který nejspíš slouží Elden Brainu. Elden Brain nás asi bude chtít zabít. Dvojka je tomu zmrdovi. Já taky ani jednomu, ale musíme se tady rozhodnout, že jo? Ale je pravda, když to vezmu čistě z logického, nebo takhle řekněme až jako matematického hlediska, tady bychom tu rovnici uzavřeli. My bychom něco slíbili a to už by muselo být daný. Takže to je cool Hydroxius. A dá prosím nespojuju, ale to bych taky chtěl pak zkusit jiný run. Ale zatím jsem nikde nikomu nic neslíbil. Jediná blbost je, že jsem si do hlavy dal tady jako ty pouly, jo, asi. Agree to deal, where to sign, ty vole, ale dát si cutscene, kde to podepisujem s ďáblem, to bych chtěl strašně vidět. Ani jednou, ale zkusil bych to vyhrát přes flyery. To zní jako menší, já mám stejný pocit, Maxi. A nikomu jsem nic neslíbil. Jo, asi proto ho teďkom vyfáknu, protože u něj máme problém, že z tohoto už není cesta zpět. Ostatní věci se dají jako ještě vykecat, no. Radši bych tu korunu zničila, no to asi nebudu mu říkat, ne, to je zbytečně odhalím své plány. Budoucí run to uvidíme, přesně tak. Ne, žádnej deal, Rafaeli. Odcházím. I won't stop you. But time is running out. So don't stay away for long. If you see reason, I'll be here, waiting. Right up to the moment the world ends. A třeba bychom mohli do pekla a ukrást mu to by bylo hodně cool. Proč jsme to i se Zuzkou, nezávislá kontrolka a přijde nám oběma, že tam není rozdíl oproti například začátku. Tak to připadá fajn. Tak cajk. Děkuju moc, Rasto. Tak snad to bylo tím Dropboxem. Kraže fléři už tě mají kvůli těm dvou trochu loknutýho. Možná jsi to neměl do hlavy. Ano. Neměl, no. 17:05 premiéra, ať je tam rovnou hodím. But for it to be the very crown Carcer's forged, it verges on unbelievable. I assure you, the hammer Raphael offered is mere scrap metal in comparison, whatever use he claims for it. We should pay a visit to Sorcerer's Sundries. Their book collection is the envy of the Sword Coast. I'm certain the truth lurks somewhere on their shelves. Děkuju. Okay. The only kind I have? Ha! Sorcerer's Sundries is no mere trading post. It's been serving the arcane community for centuries. Their collection of rare tomes is unparalleled. Netherese texts are hardly commonplace, but I'm certain they'll have one or two stashed away. You'll have to forgive my eagerness, but if my suspicions prove to hold water, this could be the answer to all our problems. Okay. Pustý. Ďábla asi nebudem vykrádat, ne, to si nemyslím, že úplně... Mohli bychom ho zkusit killnout. Čete, zkusíme to. Jedničky do chatu zkusíme ho killnout, dvojky ne, se na to jdem dál. Co to je arcane? Arcane znamená magický. Kouzelný. Pojďme ho zkusit killnout. No já prostě tam vejdu a prostě ho zbuším. Koukám, že jsem někde vynechal mraky postav, co můžeš mít, mám asi 4, to musím další run jet mnohem pečlivěji. No, já jsem tak nějaký prej myslel, ne jako kompaniony, ale ty... Nevím teda. Se bojím, že mě to ta hra nenechá, ale...
Farmu nic nedělá, jasně. 666 životů. ACčko 21. Kurva! Zbušíš tady, tak se portne... Jo, ale ukážeme mu, že jsme jako drsňáci, víš? Jenom z prdele, čete, jenom z prdele. Dostanu na prdel, ale... 666 je skvělý číslo, samozřejmě. Děkuju moc, čete. All's well that ends not as bad as it could have. To zastartujeme, že jsme to drbe. Quite ready for you. Let's get on with it. Shouldn't have wished to live in more interesting times. What to do? V tom bordel, já pak budu off stream. Jak dát dokupy. At the ready. My jsme nespali. Šajt. To asi nedáme. Ale tak vyzkoušíme i tak. Legrace. I've got a long road ahead. Wonder if the gods are watching me. There you are. I thought I'd lost you. Something was blocking me from hearing your thoughts. Byl to Rafael. Raphael. Well, thank you for your honesty. Of course, I should have known the devil would come sniffing. The stench of impending chaos is irresistible to them. And what did he want with you? Ví, jak osvobodit Orfea. How interesting. No doubt he impressed upon you the need to do so. And what did he want in return for this knowledge? Záleží na tom, řekl jsem, že ne. I am glad you had the sense to turn him down. But it certainly does matter. Anything that threatens our alliance threatens our chances of defeating the Elder Brain. So I ask you again, what were the terms of the deal he offered you? Chtěl tu korunu. An horrendous deal. Imagine a crown of sufficient power to dominate an Elder Brain atop a devil's head. You would be trading one apocalyptic event for another. Thank you for telling me, and for rejecting him. And now, we must be doubly on our guard. The devil is like a cockroach. No matter what you do to it, it will always come back. I doubt this will be the last time you are approached. I trust that you will continue to remember who is really on your side. Without my protection, you cannot defeat the Elder Brain. You cannot even get close to it, no matter what the devil whispers in your ear. Můj problém je, že
pořád řeším, koho vzít sebou. Hele, já jsem to řešil na začátku, točil jsem ty postavy, budu to točit ještě úplně jinak potom. Ale vlastně se mi to hodně rychle ustálo na tomhle. Ale chápu, Šanka, vítám tě tady. Tak, jdem na to, jo, to je průser. No time to dally. Průser, čete. Aspoň vidíme, jak dopravy vypadá. 45%, to je v hajzlu. Se ani nebudeme trefovat. Like a mosquito nibbling at a dragon. Gone. Takže jako komár, který se snaží bodat draka, jdi do prdele. Trošku se mnou vytřel zadeček, no. Tak. Se tady nabafoval úplně zbytečně. Dobře, to je trošku railroad, jo, Lariane, jako, ale trošku mě vyfuckoval, no. Dobrá. Tak exit teda, no. Tak, já to tady uložím teda. A jenom restartím komp, jo. ...666 životů je super nápad, mimochodem. Je to vtipný nápad. Tak. Můžeš jít spát. No, jako, já bych vlastně proti němu rád bojoval. Je to 12. level. Což znamená, že s trochu štěstí bych na ty 10 už mohl dát. Na 12 už bych ho měl fakt dát. Správně totiž ten level by měl znamenat to, D&Dčko to je CR rating. A to je, že pro partu, teď nevím, jestli 4 nebo 5 lidí, jsem zapomněl, by to měla být průměrná challenge, kterou jako dají, trošku se zapotí, ale neměl by nikdo chcípnout. Takže pokud máte třeba nevím, partu 4levelovou a budete proti něčemu, co má level 4, tak by to měl být psych. Možná v tom pekle s ním budeš bojovat. Tam ho jedině můžu zabít. Do konci. Protože oni to mají tak ty ďáblové, že když je zabiješ tady v tom realmu, tak oni vlastně, ty jenom pošleš domů. Ty vlastně jako teleportuješ zpátky do pekla. Tím nic totiž nevyřešíš, to je ten problém. Že jsem zapomněl, že může dělat samo nebo tak něco. S tím jsem trochu počítal, no. Že by možná mohl si tam jakoby nějaký impíčky přivolat, což by bylo cool. Tady asi to je ta bálová šrajna, tady nápad, Baldurovu bránu. Si myslím. No bacha, já jsem si sumnul 6 gůlů a celé město ode mě utíkalo. Strašné legy. To je vtipný. Připomnělo mi to stařičkou hru Dark and Sky, kde letající kompanion jednou řekl, hej, teď nemůžeme jít, a jako odpověď proč ne, řekl, četl jsem scénář, měl jsem scénické, to je vtipný. No jasně, no. Pochodem to mi připomíná, že jsem hrál docela dobrou hru, dobrý RPGčko, který mě hrozně bavil a úplně jsem byla 2, existuje i 1, jsem na 2 a to je nějaký právě podle Dark Eye RPGčka, německýho. Jak se to jenom jmenovalo? A to super, bavilo mě to, jak svině. Jestli někdo náhodou víte, tak dejte vědět. Schwarze Auge se jmenuje vlastně to RPGčko stolní. A podle něj vyšly 2 díly, jakoby docela dost slušný RPGčkový hry. Minimálně mě jako docela uhranula. This way. Takže to mám hotovo. Všechno prozkoumáno, můžeme jít dolů.
To je hrozně, jak mi to tady připomíná, jak jsem se tady omylem opřel o 3 lidi a... Jak to sakra jmenovalo, to RPGčko? No dobrý. Madam? Shouldn't have wished to live in more interesting times. Swift as my feet can carry me. Kdo se Farkan je podle Dark Eye? To myslíš? Ne, to nemyslím. Keep those feet moving. Jako až mi řeknete ten název, tak já budu hned vědět. Děkuji za další follow na YouTube. Povrada. On vyvraždil půlku posádky. Hele, já mám dobrý persuasion, mě to uvěří. Tak jsme tu, čete. Tohle je brána. Ty steš, to kurva. Počkejte ještě. Ještě něco. Tady, aha. Jsem byl? Jo, to jsme tady. No, tak jdeme do mé vysněné dolní čtvrti. Lower City. Tak dost dobrý. Měl tady být ještě třeba jako nějaký pár věcí, jo. Měl by tady být třeba stáje na koně. Jsou naprosto zásadní, ale to přežiju. Hebe, díky moc, děkuji za follow. Pro série pro Dark Eye. Já to musím říct si pak Max Corus, jak se to jmenoval, byl fakt super. No to. Je to strašně dobře udělaný, je fakt tím timing, jakoby tím tempem. Tady první akt je takový jako hezky rozvlečnej, takový jakoby, pojď tady v klidu všechno okoukat a to. Dvojka začíná mít jako grády a je pěkně temná a je vlastně jako hodně taková, no, v Baldur's Gate to říct zní trošku vtipně, ale hodně taková, řekněme, koridorová a trojka to je úplný úlet prostě. No, takže tohle jsme už prošli. Úspěšně. Tohle taky. Lower City, čete. Jsme tam. Můžete když tak prosím modi předělat titulek na Lower City? Do prdele. Do prdele. Murder Target Cora, ježiš, to je skvělý. Tady je Lorakan, takže tady bude ta věž. Tady je Sorcerer's Sundries, ježišmarja. To je skvělý. A tady bude tady ten upír. Asi. Bude to po oblíbených lokalitách? Pokusím se. Je mi jasný, že je velikánské, jak se no, uvidíme. Baziliští brána, yes. Chtěl bych vidět ten přístav, kam se hází mrtvoly. To ani nemělo být, no. If you're here to report something, don't bother.
The fist don't give a damn. The thugs are getting bolder. My husband's been mugged twice this month, if you can believe it. You be safe out there. Can't trust a damn soul. Better not be cursed. For the editor's desk, it looks like it never went to print. There is a sickness in our city. Dear reader. If Ravengard had trained the fist proper, they'd be out catching crooks, not turning a blind eye. To je kus jakoby papíru, který nikdy nešel do tisku, bohužel, ale říká to pravdu. No. Keep crime reports short. Do not waste our time with frivolous issues. Dobře. About time. The Manip assured me a builder would come around a 10-day ago, and hold it. You're not the builder, which means I've got no use for you. Proč potřebuješ tak rychle někoho, kdo by něco postavil? Hooligans at the Mermaid have been using my shutters for target practice, and that's not the half of it. I've had to replace the same window 3 times now, not to mention the mess they've made of my front door. Now either you learn to fix my broken shutters, or you wag your tongue elsewhere. Shutters jsou okenice, že jo, čete? Adam. I like your look. You've seen battle, shed some blood. Could show these softies here how it's done. Think of this next time you fancy a nap or beauty. Co na to stopneme, čete? Tohle je baziliští, jo, baraks. Baraxi, ok. Pustí mi dá? Za rok, sice a paní Kolombová bude čeština. Told you about 8 times now. You. How many times do I need to say it? You sent word about a lead, said that I should come see you about it. Of course, madam. Let me just... Forgive me, why are you here? Is this some kind of sick joke? Do you have any idea what I've been through these past few days? Vádana. Co tady děje? My daughter Vanra, my little girl, she's missing. This stupid, useless fist said she had a lead, but she must have been sucking Dream Mist or something. Madam, tell me. Dostala rány. She was... taken from a tavern? You catch the barest tendrils of magic coiled around the flaming fist. Yes, the blushing mermaid down by the docks. I told you 100 times. Why aren't you listening? D6 navíc ke všem čekům. Someone or something has tampered with her memory. What were we discussing? What is happening? I feel like I'm going mad. OK, tak to řeknu nahlas. Někdo si tady hrál
vzpomínkama tady paní Gojandy. Nonsense, I'm fine. Madam, tell me why you're here, and I will assist. God, you're right. Something's wrong with her. Can you help me? I've no family, and Vanra's father isn't around. The Flaming Fist was my last resort. I'm so afraid. I'm so tired. I've been looking night and day everywhere I could. Jo, pomůžem, tak samozřejmě do odseru, tak to jako to je jasnačka, že jo. 1D6 jen za to, že jsi poslechl v bordelu profesionálku. Přesně tak, přesně tak. A jasně, já ti pomůžu. You will? Mě zajímá spíš ona, abych ji rád taky pomohl. I haven't slept or eaten since she disappeared. I'm terrified something has happened to her. Her name is Vanra. She's 7 years old and has red hair, like me. We were in the Blushing Mermaid when she was taken. Just up by the docks. Byl někdo s ní? No, unless you count a couple of old drinking mates at the next table. But they'd be no help. They barely remember their own names. I was sober though. I swear. I stop in the maid for a drink sometimes. But it was only a quick one. Navíc si to zrska, ještě byla co řekl, ne, přesně tak, no. A má tam ty emoty, že jo, Black Slime, takže... Máš někoho, kdo to může dosvědčit? Of course. The front of house, Bosun Gannet was there, and the owner of the Blushing Mermaid, Captain Grizzly. Neither lifted a finger to help me look. It was awful. Tak já tam půjdu. Thank you. I'll head home. Can't stand being around these idiots any longer. Come find me the moment you hear anything. Ale počkej, tady je vlastně ve skutečnosti větší problém. I apologize for the hassle that woman caused. Such time wasters and troublemakers are a plague on the Flaming Fist. To je Liara Portier. Shit. To je hrozně vysoko postavená a jak říkali tady kluci, no, byla i ve 2 dobrodružstvích. Okay. Prison entrance. Dobrý. Si chodit nebudeme. Mrknem tady. Cooking as fast as I can. Those fists have got bottomless bellies, I swear. To by možná dávalo smysl, že mají sobě ty tadpoly. Že jo, že žerou vlastně za 2, teoreticky, což by bylo cool. Okay. Tam zatím chodit nebudeme. Tím pádem tady to máme hotovo. Myslím, že vykousím nahoru. Tady tuhle, ne, tu nebudeme vybírat, tak se nebudeme mrkat radši nahoru. To by dopadlo blbě, jak se znám. Okay. Smuggling or any other form of deceit will not be tolerated. Oh, what are you gonna do? Check under my skirt for any stray chickens? All animals must be surrendered. Are they gonna pay us for the animals they take? Like elves they are! Move along. I've got my hands full enough without gawkers. Když se tady zatím v té hře nikdy neřeší, jakoby, kde jsou koně, respektive proč nemůžou být Baldurové bráně, protože to je jako důležitý lórově. You must agree, this is ludicrous. How are we meant to survive without our livelihoods? My herd are dairy goats. I bet they're going to slaughter them, the poor things. Takže máme vzali, jo. My husband's still in the outer city with the few cows we have left. How am I going to tell him we have to give them up? Jako blbý, no. Vykradat nebudeme. Please provide a full inventory of any and all livestock before entering Baldur's Gate proper. Smuggling or any other form of deceit will not be tolerated. Oh, and what are you gonna do? Check under my skirt for Hele, any stray mám pokecat tady? Ne, nemůžeme.
Failure to do so will result in a good hiding from You think you can do better? Push me Oh, you! I know you. How delightful to meet in person. Though you're shorter than I expected. To je za bohatlici. A tak to mám nevýhodu, já vůbec nevím, kdo seš ty. My name's Esther Stir, journalist. I speak to the people of Baldur's Gate, so our readers don't have to. Já mluvím s lidmi z Baldurovy brány, aby naši čtenáři s nimi mluvit nemuseli. Takže makáš pro Baldur's Mouth Gazette, Adam. You are quite correct. The best broadsheet around. I would certainly recommend picking up a copy in the near future. You are, after all, the star of the next Baldur's Mouth Gazette. Fuck. Já jsem nechtěl, aby se o mě psalo. No one ever does, my sweet. But look on the bright side. You'll be famous. It's our juiciest edition in an age bound to get everyone talking about you. Takže budu mluvit o mě, to je skvělý. Ještě se poměl jít za Vosom, potom rozhovore s Diabolom, procházející lokaci. Kdo je Vos? Ještě jsem chtěl spousty věcí, ještě musíme do tábora, tam budeme řešit zase ještě jiné věci, Taroní, neboj. Nemám k tomu náhodou co říct, jako když to je o mně? Darling, we can't let the readers decide what the content is. We've editors for that. Now, if you'll excuse me, I've really said rather too much and written rather too little. Good day. Lacovy příhody z vězení, Stop the Press, to je vtipný. Z Baldur's Gate kazet, jo. Hello? Does anyone want to buy a gazette? No, ty úplně na hovno to prodáváš, prosím tě, dej si to kupy. I don't know how. I'm only 6. Shadowheart mě nemá ráda, asi má ráda děti, OK. Dobře, tak tady. Deal! Ha! Tricked you! Enjoyed the read, sucker! Issue 86, jo, čte. Fakt jsou ty noviny zase jiný, ten mazec. Merchant Guild declares magic item market saved by adventurers. Okay. The artistic murder of Duke Stelmane at Elsong still unsolved. Řešíme. Postmaster Danzo Orkorite in trouble. What is happening to our letters? Jasně, to jsme řešili. Donation drive open to refugee camp, give a little, help a lot. To jsme taky řešili, to je cool. Pressure mounting between Baldurians and refugees. We can't risk taking spies of the Absolute Inn, jasně. Gortash's coronation imminent. Witness the ascension of Baldur's Gate first RPG. To je cool. Černý Luko, moc krát děkuju za follow. Co tady? Nové. Adventurers Wanted, hele, jak zaklinačovi trojice. Master Lorakan, The Arcanist of Atkatla, já to říkal v jednom z těch videí na YouTube. The Recluse of Ramazit Tower, seek brave and enterprising individuals to delve Treacherous Temple and recover stored artifact The Night Song for preservation of Baldur's Gate. Aha. On is stout of heart and keen of mind. Aha, já si myslím, že budeme vybíjet horní patra. Nebudeme, okay. To je reklama na Elsong Tavern, tam určitě půjdeme.
Foreigners should be shunned. Their decadent ideas infect our youth and they steal Baldur resources without contributing anything. Jasně, takže totální hate na všechno, co není z Baldurovy brány. A nějaký týpek, který chytá krysy. Anti-hack support group posters. What? You have been hexed by a hack, lost a loved one to a deal. You are not alone. Join the survivors of hack treasures. To je fakt vtipný. Burn Crop. Když se spojíte proti hagám, čarodějnicím, to je fakt vtipný. Tak si myslíš, že něco zvládnou, to musí být fakt dobrý. Takový jako odbory. The hack survivors. OK. To bude vtipný. To bude podle mě další hacky, protože na ně bylo, a jestli jo, tak budu nadšenej, protože na ně bylo upozorněno už, když jsme, spoiler, malinký, ale už když jsme zabíjeli tu první hagu, že tam jsme se bavili vlastně jakoby s dalšíma hagama a že si mezi sebou posílili nějaký balíčky a podobně, jsou většinou ve třech, takže velká spokojenost. Doufám, že budou jiný, že budou, jak se jmenuje ta haga, co jsme viděli my. Power haga? Ne, prostě jakoby jsou několik druhů, takže doufám, že budou jinčí a bude to větší zábava ještě. David a poslat, čau čau, vítám tě tady. Stejně jako všechny nově příchozí. Green haga, OK. Jo, takže ta klasická. Protože ona je v D&Dčku jako hubená. Tady byla hodně namakaná, tak to mě zmátlo. Thank helm we made such good time. The army of the Absolute are back. Certainly encourages a brisk pace. Don't get too comfortable. It's only a matter of time before the army of the Absolute gets here. Nebo tu emoji píchačky, jo, se bude to poslat, ale už nejedeme Karporaci jako něco, kde se fláká a tak podobně, takže spíš myslím nějaký nový emote, něco takového, jako víc RPGčkovského. Doufám, že další bude tak krásná, určitě, jsou všichni krásní. Tam ještě jsem, tady je strážnej, tady nás snad nebudou oběšovat. Eyes front and keep your nose clean, newcomer. A noose and a short drop is how we deal with troublemakers. A co kdybys třeba čekal, než já udělám nějakou sviňárnu a pak by teprve budeš vyhrožovat? By then it will be too late. I can't help the dead, but I can warn the living. Stay the path and obey the law, and you have nothing to fear. Hlavní stage. To je hlavní stage. Ještě je nějaký sponzor, určitě. No to mi došlo, škoda, měl jsem je rád. To tak, no. Něco odchází, něco přichází. To bude to poslat. Brace yourself. Come to have a go. Give it your best shot. An air of decay hangs over the stooped beggar's form. The smell of rot, the smell of death. Gold first, then you can hit me. Většinou mi lidi platí, abych je nebyla. Tried that once. They took the gold and hit me anyway. Better this way. I still leave with gold in my pockets. So, you having a go or not? Ne, nebudu tě hitovat. Then move. Let someone else have a go. Jako nemrtvej reálně.